Vydělat si, zůstat v tempu, nestratit kontakty. Tak by se dali shrnout hlavní cíle projektu Mamdů, platformy, která nabízí šanci maminkám i tatínkům, kteří jsou na rodičovské dovolené a touží nevypadnout úplně z pracovního procesu. Jak těžké je snažit se skloubit práci a rodičovské povinnosti? Jsou na to české firmy připravené? A jakou v tom všem má roli případný pocit viny za to, že rodič netráví 100% svého času se svým dítětem? Zakladatelky projektu Mamdů Lucie Bášová, dobrý den. Dobrý den. A Kristýna Cejnarová, dobrý den. Dobrý den. Přijali pozvání do DVTV. Jsou v Česku ženy na mateřské vyřazeny ze hry? Nabízí se říct, že do určité míry ano. A co my vidíme, je, že ty ženy opravdu často by se velmi rády pracovně zapojily a udržely se v tempu, přesně jak jste řekl v úvodu, ale že ty možnosti, které se jim nabízí, je nutí volit řešení, kterým není úplně třeba po srsti, není to úplně to primární řešení, co by chtěli. A tak jsou třeba opravdu často donuceny do toho a 3 roky být doma absolutně bez kontaktu s prací, kterou třeba měli předtím rády. A poté úderem 3. narození dítěte naskočit zpět na 100%. A jako by se nic nedělo. Jako by se nic nedělo. Z nuly na 100 a zpátky, bez problému. Jak se vlastně dají popsat jako u člověka s malým dítětem, to už je jedno, který z těch rodičů, to je jako možnosti na pracovním trhu v těch prvních 3 letech? Já bych řekla velmi limitovaně a vlastně, když bychom se podívali na data, tak v Čechách jenom 6% částečných úvazků za poslední rok, tak to už jako něco svědčí, protože vlastně velmi malý procento těch rodičů je ochotno se v těch 0 až 3 roky toho dítěte vrátit na plný úvazek. My vlastně jsme kvůli tomu dělali nějaký dotazník loni a zjistili jsme, že jenom 14% rodičů se chce vrátit ideálně na plný úvazek i po tom 3. roce. Takže ještě menší procento z nich vlastně chce pracovat na plný úvazek předtím a ty možnosti jsou opravdu limitní. To byl vlastně jeden z těch primárních důvodů, proč jsme Mamdů založili. Já se vlastně ptám na to, jako kde je zakopaný pes. Jestli ten pes je zakopaný v tom, že firmy nejsou prostě stavěny na to, aby byly vstřícné vůči lidem, kteří holt nemůžou pracovat na plný úvazek a mají prostě malé dítě, nebo jestli to je v neochotě rodičů jako začít se chovat jako jinak, než se chovali před tím dítětem, nebo v čem? V trhu práce jako takovém? Já bych nerada ukazovala prstem jako na jednoho vínka. Já si myslím, že je to opravdu taková jako mozaika poskládaná z více úhlů, ale jednoznačně tam, kde se dá nejvíc s tím pracovat, je na straně zaměstnavatelů. Být proaktivní v tom nabízet úvazky, nabízet projektovou výpomoc, nabízet dohody, které nebudou jenom o tom, že ta maminka přijde a bude vyplňovat nějakou tabulku, která je zcela pod úroveň toho, co dělala předtím, ale naopak, aby si udržela tu profesní úroveň, aby se udržela v tom obraze, v tom běhu, protože my jsme obě původem z marketingu a tam za 3 roky to je úplně jiná hra, to je jako ty formáty, komunikační kanály se vlastně mění a potom naskakovat vlastně z nuly na 100 je strašně, strašně náročný a takže myslím si, že primárním hráčem, který s tím může něco udělat, je ten zaměstnavatel. Nečekat na to, až mi to někdo befelem přikáže, až se změní právní rámec a bude to vymahatelné, ale být proaktivní v tom, hledat způsoby, jak si ty rodiče ve své firmě udržet, protože ta expertíza, kterou oni mají, je obrovsky cená. To mě zajímá. Jako rozumím, co tím získá matka nebo otec s tím malým dítětem, kontakt s tou prací a tak dále, s tou profesí, ale co tím získá ta firma? Ta firma s tím za mě získá ještě víc, protože vlastně v dnešní době, kdy je rekordně nízká nezaměstnanost, kolem 3%, ty firmy nemají kam šahat, mají už opravdu omezené množství toho, kde ty kandidáty brát, tak na té druhé straně oni mají obrovské množství svých vlastních rodičů, kteří by pracovat chtěli, ale ta firma jenom na to nebo často se stává, že na to nemyslí jako na možnost. Vůbec si často vlastně dá inzerát ven dřív, než se vůbec zeptá svých vlastních rodičů. Že třeba hledají externí brigádníky, než aby oslovili vlastní maminky na rodičovský. A ty rodiče už jsou zaškolení, už prošli jich všema onboardingovými aktivitama, znají tu firmu, znají ty produkty a už ta firma do nich do té doby určitě vrazila nesmírné množství peněz a najednou ten potenciál leží ladem úplně zbytečně. Takže my to vidíme na obou stranách. Odpověď na to vaši otázku, co tím ta firma získá, levnějšího, kvalitnějšího a rychleji přizpůsobeného člověka. Mm-hmm. Možná jenom ne na full time, v tu danou chvíli. Jasně. K dalším věcem se dostaneme. Mám jeden graf, který je z vašeho webu, protože vy jste v rámci Mamdů vytvořili několik průzkumů ohledně rodičů na mateřských. Tohle je jeden z výsledků. Potřeboval bych ho interpretovat. A zajímá mě, co vlastně znamená třeba ten první řádek. První, co bych chtěla říct, je, že ten průzkum byl dělaný na vzorku, tedy ta konkrétní otázka měla odpověď kolem 800 žen. Což je slušný vzorek. Je. Moc nás to překvapilo, jaký zájem ten průzkum, když jsme ho dali ven, jaký zájem vlastně vyvolal. Ale jsou to ženy, které
se zajímají o to, jak kloubit rodičovství a kariéru. Není to vzorek na plošné české populaci, mm-hmm. takže je to určitá limitace, tak jenom bych chtěla, aby to zaznělo, aby nás potom nikdo netahal za slovo. Ale ten první řádek, abych se vrátila k vaší otázce, je, že 55% těch, které by chtěli teoreticky pracovat, tak nepracuje. A pouze 3% těch, které nechtějí, tak jakoby je vlastně ta proluka, těch 55% je to největší v tom, a poukazujete na to, že z těch žen, které by při rodičovské s dítětem ve věku 0 až 2 let chtělo pracovat, tak 55% jich nepracuje, protože nemá tu příležitost. A to je to jedno z těch největších vlastně šoků toho reportu jako takovýho. To vás překvapilo? Upřímně ano. Hodně nás to vlastně překvapilo, protože my jsme pořád, když jsme založili Mamdu, tak měli jsme nějaké ambice, čekali jsme, že to bude trápit, nebo ne trápit, ale že pomůžeme pár ženám, ale měli jsme pocit, že to budou jednotky, desítky a najednou jsme vlastně došli k datům, kdy se bavíme o tisícovkách a že vlastně obrovek je tam, viděli jsme najednou ještě větší potenciál, který jsme předtím neviděli, že tolik žen by se zapojit chtělo, ale jenom nemá ty možnosti. Nás to překvapilo. Když to vlastně řekneme jinak, tak z těch žen, které se o práci zajímají při rodičovské, tak každá druhá nepracuje, když by chtěla. Tím znamená, že ona jo, já ne. Ačkoliv bych neobjechtěla. No vy obě pracujete v Mamdu. Vedle toho pracujete, protože jste obě matky malých dětí, tak pracujete ještě jinak, nebo ten projekt jako úplně saturuje vaši potřebu? Saturuje. A doplná. A ještě jinak, kdyby Mamdu nebylo, tak byste vzhledem k tomu, říkali jste, že jste z marketingových firm, tak byste si našli práci na částečné úvazky? Teď už asi jo, protože teď už naše děti jsou trošku větší a mým dvoučatům jsou 3 roky, takže už trochu chodí do školky, už je to trošku nějak zmanagovatelné. Už je to trošku zmanagovatelný, ale dřív vlastně to byla ta potřeba, z který to vyšlo, že našim dětem, když nebyl rok, mým dvoučatům a Luciní holčičce, tak jsme chtěli začít pracovat, ale jenom projektově. Nechtěli jsme se ještě uvázat na úvazek, i kdyby byl částečný, protože jsme měli pocit, že to je velmi těžko skloubitelný nemoci, fakt malinký děti a nechtěli jsme je dát ještě do nějaký ústavní péče. Chtěli jsme to fakt dělat jako při spánku, nebo večer, nebo nějaký jako, u nějakého příležitostního hlídání. A u toho jsme to nenašli. A proto vlastně Mamdu začalo. Ale kdyby jsme Mamdu neměli, tak teď už bychom asi se v nějaký fázi vraceli do normální práce. Mm-hmm. Ale tím, že Mamdu pokračuje tak, jak pokračuje, tak to asi nebude jen tak. Teda v tom případě jako ujede vlak jako v té vaší původní profesi? My to bereme jako takový rekvalifikační. Chápu. Ale zároveň je to do velké míry i pořád jako spojený s naší původní procesí, protože Lucka je vlastně digitální marketák, což využíváme víc než denně a já jsem normální marketák, což k tomu zase nemá daleko. Mm-hmm. Vy jste říkali na začátku, že v Česku je asi 6% zkrácených úvazků. Ano. V Evropské unii to je 32%. Ano. Jako čím je to číslo způsobeno? Respektive ta disproporce? Bavíme se o tom hodně. Myslíme si, že velkou část nese nějaká jako společenský narativ, nějaká konzervativnost určitá možná v českých firmách, kdy pořád je tady taková, nebo často vidíme, že je tady taková jako myšlenka, že na částečný úvazek to jako nebude tak kvalitně odvedená práce a ty firmy to nenabízí, protože vnímají spíš tu administrativní zátěž, než ten benefit toho, že vlastně zapojí člověka na nějaký jako menší projektové bázi třeba nebo na vyloženě jako čtvrtinový poloviční úvazek. Takže si myslím, že je tady určitá jako společenská bariéra, řekněme, kdy pokud se bavíme o Evropské unii a o těch jakoby vedoucích na špici, tak to jsou skandinávské země a Benelux, kde přece jenom tady ten flexibilní pracovní trh má tradici o mnoho desetiletí další. Takže si myslím, že je to takový nepříjemný dědictví, kterými se tady ještě chvíli. Ale zároveň si myslím, že je to vlastně hrozně spojený s tou dílkou rodičovský, byť to není něco, co my se snažíme nějak změnit, ale tím, že máme tak strašně dlouho rodičovskou, tak je zase společenský narativ toho, že nula nebo 100, že prostě ženská nebo většinou teda z 98% žena, je buď doma a stará se o ty děti a pak v těch 3 letech, nebo až dítě nastoupí do školky, tak jde zpátky do práce. A jenom rozumím tomu správně, vy říkáte těm 3 letům, pokud se budeme bavit o té standardní, tak ano. Tomu říkáte ta strašně dlouhá mateřská. Rodičovská, ano. Pardon. Ano. Nebo nedlouhá, ale tak je to jedna z nejdelších na světě. Tak je dlouhá. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.